Co je to vlastně velkoformátová dlažba? Jaké máme možnosti použití? Je to řešení jak pro větší, tak i pro menší plochy, které se díky ní opticky zvětší. Oblíbená je například pro minimum spár i pro eleganci, kterou nabízí. Uplatnění nalezne zejména u bazénu, na terasách a chodnících. Pokládka takové dlažby má svá jasná technologická pravidla. V našem případě se dostáváme do stavební fáze, kdy již máme sejmutou ornici, máme zhutněnou pláň, modul přetvářnosti minimálně 45 MPa. Po zhutnění musí mít vrstva štěrkodrtě tloušťku nejméně 150 mm. Co nás však čeká, je podkladní vrstva, štěrkové lože a samotná pokládka dlažby. Na zhutněnou vrstvu štěrkodrtě se uloží podkladní vrstva zhotovená z mechanicky pevného kameniva. Po zhutnění musí mít podkladní vrstva tloušťku 150 mm. Následuje kladecí vrstva štěrku, frakce 4 až 8 mm, o tloušťce 30 až 40 mm. Připravíme rozvoz finální části štěrku na požadovanou plochu. Pro přesnější rozvrstvení použijeme natažený provázek. Terče, které umisťujeme po krajích a do plochy, nám poslouží jako podklad pro vodící plech. Takto se nám podaří velmi dobře umístit finální štěrk do celé plochy pokládky v každém směru. Celé podloží je tak připraveno pro pokládku dlažby Best Gigantická, která odpovídá třídám dopravního zatížení 4 až 6. S ohledem na rozměry a hmotnost dlažeb Best Gigantická je pro manipulaci a pokládku doporučeno využít vakuového zvedacího zařízení s odpovídající únosností. Po případě máme také tuto možnost. Na lože se klade dlažba v požadované vazbě. Při kladení dlažby je nutno dbát na to, aby nedošlo k poškození připraveného lože. Jednotlivé prvky musí být na podklad pokládány vodorovně a polohově co nejpřesněji. Šířka spár se musí pohybovat mezi 3 až 5 mm u dlažeb vysokých 80 a 120 mm a 8 až 12 mm u dlažeb ve výšce 160 mm. Pro zjednodušení pokládky lze využít odpovídající distanční mezerníky. Vysoký důraz je kladen na dostatečnou únosnost podkladu, která je spolu se správným zapískováním základní podmínkou správné pokládky. Po položení dlažby se do spár vmete spárovací písek. Po zapískování se dlažba hutní vibrační deskou opatřenou ochranou pryžovou podložkou s maximální hmotností 300 kg. Zapískování spár je nutno po přibližně jednom měsíci opakovat. Zhruba 3 měsíce po položení dlažby se nesmí provádět úklid mechanickými stroji, protože by došlo k odstranění spárovacího materiálu. Dlažba Best Gigantická je po položení prostě krásná.